plus lidi. No, vy mě nevidíte. No, dlouho jsem nenatáčel, já vím. A máme tady zase mýho známýho kamaráda. Čau. Jo, tady se vidíte Tymerka z Brusnový Tymerko. A dneska si zahrajem... Jo. Jak to bylo? Jak se to... I hate Brainrot. Jo, I hate Brainrot. A jelikož tak nějak, já jsem si to už jednou zahrál a on ještě ne, tak to bude trošilinku těžký, protože jako však on to hraje poprvé, já po druhý, ale hrál jsem to jenom chvilku. A není to vůbec žádný hardcore. Vůbec. A tak dávajte lajky, odběry a ještě to prostě dejte share a jdeme na to asi. Nevím, se vám to teda vůbec bude líbit. To, pojď tady. Jo, já tady dám na 2, ano? Jo, jsme tady konečně. To co, no, Postižený. trošku. Tak jo, jsme tu. Jej. Hele, tady je tvůj pejsek. Guys, můj. I'm calling to warn you. Hele. There's a great danger headed your way. Seek cover now. Warning, anomaly detected. Warning, anomaly detected. Kamo mě to střílí samo. Taky? Kamo to je lepší. Kamo sakra. Ne, ještě zvíře. Co děláš? Kamo ne. I can't believe you guys didn't die. That creature has been held captive for 50 years. We need to destroy Nerozumím mu ani slovo. Nevím, jestli mu rozumí, ale on je prostě... Bude nějaký Zastávka. Hele, Chrissy, dejte mi čipsy. Dejte mi čipsy. Hej, tak jdeme. Kámo, už nemůžeme jít ale naspátek. Kámo, tak jdeme, pojď. Ok. Co to sakra? Patatin. Co tu dělá? Hele, se rozpadly jako Lego kostičky. Sakra. Lego. Hele, tung, takáč. Hele, patatin. No právě. Ale tung, sahur místo na tung, kakáč. Kamo sakra. Já se neberu čestku. Taky si dám v sebe čestku. Já nevím. Tady? Nebo ty jsi ji vzal? Ne, protože ty jsi vzal. Aha. Tady asi jenom pro jednoho. Okay. Jsme tu. Hele, tung. Straně. Yes. Tak jsem ho... Hele, tady je čestka. Hej, víš, že my tady můžeme speedy dělat. Jo, to je rychlý běhání. Zkusím. Kámo, já nemám klíč. Tak jdeme? Hele, tady si můžeme něco koupit. Ale já na nic nemám. Jo, já mám jenom na srdíčka. Ale to ještě nepotřebuju. Hele, krysí past. Kde jsi? Tady v té... Ty mě budeš vidět označenýho modře. Jo. Tam jde pokračování. Ty našel jakou džuznu. Kamo...
Co? Máme postupovat. Hele. Ne. Co to? To je tady ta věc. Tady, já si beru zatím čestku. Jsem lepší. To je jenom Já taky, sakra. Ne, už nemůžu naspátek, pojď. Sakra, brbrká kapy. Dva tung. Tam mohou lidi. Ježmarja, lidi, to je tady hrozně. Ale tady je něco. Když mluvíme doslova. Kámo? Co to je? Ne, já tady je ještě power. Já si chci získat ještě sílu. Jsem silnej. Kde jsi? Čekaj, já tady se snažím to tady celý prošmejdit. Hele, jo, tak pojď, jdeme. Připravený? Mě hrozně nevím. Asi do další stanice. Co to? Dělme, jestli něco můžeme vzít. To Ne, aha. To zase něco koupit. na nějaký kupování kašlu. Já taky. Krysyn! Já taky. Hej, tak jdeme? Jo. OK. Ne, už nemůžem. Co to? Co to je? Jo, vlastně já jsem tady někdo byl z toho bossa. Sakra. Přeskoč. To bude bouchat. Sakra. Co to je? Ne, ale má vážně málo asi. Má málo HP. Tam kde jsou HP? Jo, tady dole jsou HPčka. My jsme ho porazili. Kde má? Ne, nic tady není žádný. Hele, tady si to otevřel. Koukej, tady si něco můžeme vybrat. Tak já chci tohle. Kámo, já mám ultra damage. To jsem chtěl já, kam, no dobře. Ale máš aspoň ammo. Jako náboje. Máme nějaký robot spider. Tak jdeme? To je dobrá píseň. Oh. Já nechci jít. Já jsem už tady jednou byl. Dangerous, ale ne, tam je to blbý. Já jsem tam ani nepřežil se 4 hráčemi. Jo, to říká se ze 4 hráči. No. Děkuji za upozornění. Jedeme easy. Já jsem teda jako normal. Tak na to video to mohlo být víc zajímavý, Ale kámo, však, kdybychom tady umřeli jako... Ne, jako malý holky. Sakra, bombardíro! To bylo v tom hard, ale 5krát. Letadlo. A tohle co tady bylo třeba tak... Tam v tom hard bylo jako 1000krát třeba tohle. Co to je? Dřevo tady je. Co je tohle? Nevím, ale mám to rád. Taky nevím, co to je, já rád to nemám. Budu mířit zase letadlo. Kde je zase ten malý kapučín? Já se tady beru. Tady, pojď. Kam ale tady však, aha, kam ale já jsem tady, já tam můžu, ty nemůžeš jít na zpátek? Assassino assassino. Aha, tak já ti pomůžu. Sakra, kam, já jsem mega low. Tak já mám taky málo. Kam já mám 39.
Pojďme nahoru, na. Podívat. Tady je krysa. Čus. Čus, krysa. Chudá. Hej, jdeme se sem podívat. Já mám kej. Nebo ty taky? Ale dobré. Dobrý papáníčko. Tak jdeme? Jo. 3, 2, 1, teď. Já si tady musím neskejmout Česku, protože jsem... Tra. Bum, bum. To je nějaký bombardíro, krokodýlo, tung, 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 tung. Jdeme se zase podívat nahoru. Aha, tady, koukej. Tady zase si můžem... Co dostanem? To si můžem něco vybrat. Tak co chceš? Ty jsi vzal to modrý? Co máš za pistol? Máš nějakou jinou než já? No. To asi tam máme random věci. Víš, já mám asi jináčí jak ty. Hele, jo, pojď se dát power. Jo, kámo. Tady kde má. Si nemyslím, že budou teďka nějaký bitky. Pojď, doběhni. Pojď běžet. Ne. Zkus být trošku nahlas, protože asi tě neuslyší možná. Tak vidí, ne? Tak dobrý, můžeme sjet. Zase The brain čelová rots hudba. outgrew the systems meant to Buď control ticho. them. Now they can't be controlled. Tyko je vlastně boss, vidíš tam nahoře? Živutky. Kam ty si dáš živůtky? Jo. Já možná taky. Jo. Teď bych... Mám 3 coiny. Koupil jsem si. Já si dám. This is a certified hood classic. Beru. Aha, někdo ti volá. Typni to. Sorry lidi, někdo tady volal. Nebo nějaký kamarád. Fakt pardon. Tak jdeme. 3, 2, 1, teď. Vážně není čas na to, abych volal. Ale slon. Co to? To je mega lira. Ne. Tomu zkus kolem ní běhat dokola. No jde po mně, teď jenom. Nebyl a já jsem nevíc. Já taky. Kamo, ty konce můžeme vzít Česku. Co to dostanem? Jo, počkej, to chci. Já mám tady nějaký asi světýlko, nebo co to je? Co to sakra máš? Lumeč. Koukej, co já tady mám. Vidíš to oko? Jo. Kamo, to nejsou zbraně do jedné ruky. Ty nemáš zbraň do jedné ruky, ty máš do 2. Já chci nějakou zbraň na vodu. Jo. Co? Jsem byl já. A kámo, já chci normal. Jo. Jdeme normal. No, Ale on to i to normál bude pro mě obzvlášť. pro mě to taky bylo. Co? Tady byl This catnap? part of the facility is where the brain rot started changing the environment, not just moving through it. Kamo, buď ticho, nějaký to mata. Nebo co to povídá? To máš odsud nemůžu dostat nakonečně. No. Nej, já tady ještě prošmejdím. No, tak jdeme. Jdu one way. Čekej.
Hele, hop. Co sakra? Co? Tripy tropy? To je nějaká tripy tropy. No to, co lítá. Kde? Kámo, co to je? Co smrdíš? Když je to malinká věcička. Dobrý. Zase letadlo. Slon. Jo, to? Přesně tohle bylo v té Dangerous. Jako první level. Víš, takže to bylo nějak takhle těžký. Kamo, já to tady musím prošmědět. Taky? Tady musí být nějaký to dárek. Já jsem ho tady našel, tady si byl. Tady? Říká, tady si chvilku počkám. Respavne se, ne? Jdem dál, to je jedno. Jo, jdem dál. Sakra, budu mít patapim. Ale asi to byl ten level. Tady je tripy tropy lítá. Skra, tady je tripy tropy. Kamo, oni jdou jenom po mně, ne? No, Po tobě. kolik máš životů? Já 48. Já No, skra, 25 životů. kamo, tak utíkej. Dávej si ty speed. Musíme to tady prošmejdit, ne? Neutíkej. Hej, tady je trash. To já teď kona, no. Aha. Plízatě je tam heal. Co to? Co tohle? Koukej. Já tady mám kuličku dole. Dobrý. A vidíš, jenom kolem toho ještě nějakou další věc. No. Co tady dělá tvůj pavouk? Ježiš, to je roztomilej pavouk. Kde? Tady. Však. Já vím, že to mám pavoučka. Tak kámo, tam má. Kámo, puls. A to se nechcípnem teď. Co? Tady testují nějaký nový brain roty. Mushroom mimi. Mushroom. Nevím, tady hubíny. Lilkiny. Tohle Lex se sebral kde? Aha, tak nemůže mít. Ale my asi může mít. Nemůžem. Nemůžem. Ne, Takže... tak jdeme, bohužel. Taky jsi smutnej. Jo. Ale když jako aspoň to bude nějaký napínaný. Kamo, sakra, 3, 2, na teď. Bože, můžeme jít naspátek. Tady jsou tropy. Trippi troppi. Kamo, proč tropy lítá? Po mně jdou ty malý šlejci. Ne, já mám 4 život. Ty jsi umřel. Sakra. Ne, kamo, já ti nějak chci pomoct. Revive. Ne, to je 30 robuxů. Máš? Ne. Sakra. Dokonce by byl možná i konec tohohle videa. Okay. Naštvali mě. Tak, kámo. Já zkusím tohle udělat sám, tohle kolo. Ale se ho nezvládnu. Trippi troppi. Tady si beru čestku. Trippi troppi. Kde si tropy? Trippi troppi. Sakra. No vlastně zemřeli, takže tohle by byl... Ne, já si to ukončím. Kámo, ale asi tohle se bude ukončení.
Tak doufám, že se vám tohle video líbilo Taky. a asi nezachráníme Diopsa. Promiň. No, tak dávejte lajky, odběry a uvidíme se v dalším videu. Tak čus! Čus. Du, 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 du.